Barrandově patřila domácímu souboru, který vyhrál 4-2. Takže těžko hledat favorita, možná podle posledních zápasů Ústí tady doma prohrálo 4-5 Letňany, zatímco chomutovští zvítězili 7-5 doma nad Třetím Táborem. Teď už se ale pojďme věnovat dění na ledě. První útok vedou chomutovští, Šekluke žává zadavkou na Mataje, který se s Táborem velice pěkně trefil z podobné pozice. Viděl najetého Františka Lukeše tady mezi kruhy, Viktor Hýbl, a rozhodčí rozpažil, takže to vypadá, že to byla tyč. Odsud to vidět nebylo, přiznám se, že jsem si nevšiml, že by zvonila konstrukce, a teď se domácí osvobozují. Nebude to zakázané uvolnění, protože kotouč míří k Richardu Běholovi, který se ale nedomluvil se svými obránci, takže teď si musí hlídat svoji levou tyčku a je tu šance a je z toho gól Jana Rudovského. Tak ta rozehrávka Richarda Běhuly, která byla nejistá, teď stojí. Chomutovské první gól, který střílí Jan Rudovský, odehráno 2:34 do rohu. Na mantinelu si ho sebral Lukeš. Karousek už napřahoval na modré ke střele, nakonec se k ní neodhodlal. Lukešova Hýblova pobídka k teči a ten sražený kotouč si našel před brankou Jakub Chrpák, který využívá 15. chomutovskou přesilovku v sezóně a srovnává na 1-1, čas 17:16. To už není úplně tak klasicky jako v těch předchozích zápasech, nebo v těch prvních zápasech, když ještě Jakub Mataj nebyl hráčem Chomutova. Teď to chomutovští dobře vykombinovali, ale Rudovský spohlídal tu situaci a tady je samostatný únik a Kale Kosta dává gól ve vlastním oslabení. Čas 19:09 a také Kale Kosta se posouvá na 10 gólů v této sezóně. Ústí se znovu ujímá vedení a pro Piráty je to o to nepříjemnější, protože se tak stalo ve vlastním oslabení domácího týmu. 78 vteřin zbývá ze druhé třetiny. Piráti stále ztrácí jeden gól a přes tuhou ústeckou defenzivu se hledá hodně špatně cesta do branky, ale podívejte se na to! Nakonec to vzal na sebe František Mála, který se horko těžko prokličkoval na osu, no a potvrdil, že backendové střely jsou pro golmany hodně zrádné. Teď jste to viděli, František Mála tedy v čase 38:52 vyrovnává na 2-2 do střelecké pozice, ale jeho ránu chomutovská obrana zblokovala. Teď už poslední tři vteřinky, stihnou to domácí. A rozhodčí ukazuje do branky, osobně si myslím, že rozhodčí tedy písknul až ve chvíli, kdy kotouč, nebo ve chvíli, kdy kotouč ještě v brance nebyl. No, bude kolem toho ještě hodně emocí. Tohle je moment, který by vývoj střednutí mohl ovlivnit. Nakonec gól neplatí. Se Mežnar natlačil před bránícího Damaška. Už se rozlíží, kam by přihrál, ale nezvolil nejlepší řešení. A teď mohou jít domácí do samostatného úniku a je to 3-2 pro domácí. Smola neproměnil, jenomže chomutovští obránci si nepohlídali dojíždějícího Lukáše Kučeru, který střílí třetí ústecký gól a posílá Slovan po třetím dnešním utkání do vedení, odehráno 46:31. Do zakončení Jakub Mataj vymazl puk, František Lukáš napřáhl, ale střelu si ještě rozmyslel. Byl tam, tuším, zase Mataj, který najížděl do... A Jakub Chrpa vyrovnává na 3-3. Kamil Charousek napřáhl na modré. Domácí reklamují vysokou hůl. Takže bychom viděli druhý zrušený gól. Čárovík sudí ukazuje, že se nejednalo o vysokou hůl zřejmě. Přiznám se, že nevím, kde by ta vysoká hůl měla být. Ohledu Pirátů. Přenesení hry na druhou stranu, tady je Roubík, drtina, Hýbl dobře, vzal na sebe, jenomže tuhle ránu Jiřího Drtiny
Richard Běhula neudržel a zřejmě Jaroslav Roubík posílá domácí po čtvrté v tomto zápase do vedení. Ještě si počkám na potvrzení, že to byl opravdu Jaroslav Roubík, na čtyři Rudovského rána netrefila chomutovskou branku. Nicméně Slovan je v útočném pásmu, tady je znovu Rudovský a je to 5-3. Rudovský dostal před brankou spoustu času a na dvakrát překonal Richarda Běhulu a domácí to ještě stihli přesilovce znovu na podruhé, tedy v podstatě s vypršením trestu, ale už zbývá pouze 19, kteří navíc Váchal trefil Rudovského před sebou, byť ještě udržel útočné pásmo. Rudovský, tady je Berčík, který zřejmě definitivně spečetí výsledek tohoto zápasu. No tak ne, podívejte se, Martin Berčík minul prázdnou chomutovskou branku, ale domácí to mrzet nemusí, protože v duelu 12. kola druholigové skupiny Západ poráží domácí Ústí chomutovské Piráty 5-3, takže se Slovan posune před svého krajského velkého rivala.